Jaký dopad bude mít, bude mít to vládní usnesení vůči rezoluci Evropského parlamentu? Velmi stručná reakce. Tak ukazuje to, jaká atmosféra je v české vládě vůči osobním problémům našeho premiéra. A to je podle mě jako signifikantní, protože to jsou opravdu osobní problémy spojené s podnikáním pana premiéra a neschopnosti upravit tu svoji pozici, ten vztah k tomu podnikání, tak, aby to odpovídalo nejen českému, ale také, také evropskému právu. A to, myslím si, je jako důležitý signál, protože podle mého názoru je to bezprecedentní. Já jsem rád, že tady pan e, ministr říká, že by proto nehlasoval.